Já být některýma holkama, tak by v životě se nechoval tak, jak se chovají holky některý. Ty, co mají prostě pupek jak chlap a myslejí si o sobě, že jsou nejhezčí. Jiní kluci zase jsou tlustý, přikrývají to tričkama a myslejí si o sobě, jo, já jsem kunďák jako svině, ty vole. No, ty jo, tak jestli jsou takovýhle kluci kunďáci, který mají třeba jen dlouhý vlasy, zanedbaný, zarostlý jak dobytek nebo fousy a takový, je to pěkně hnusný jako. Chlap má být upravený, má mít krátký vlasy a má být oholený. To je další věc, to. Co prostě to. A po případě, když jde někam do společnosti, tak se má i dobře oblíknout, má se třeba navonět, po případě a tak prostě. A jinak, jakou má chlap profilovku na počítači, je úplně u prdele každému. Když pak stejně přijde do reálu, a tu holku stejně pozná v reálu. A já jsem třeba takhle poznal Lindu v reálu, která je opravdu jedna z nejhezčích holek, co jsem kdy viděl, a je rozhodně hezčí než ty holky tady na lidech a milionkrát hezčí než ty holky, co mají pupek, jak chlap tady. To jsou tlustoprdky, který arrogantní, namyšlený krávy, který si o sobě myslí, že jsou nejhezčí na světě. Nemůžou se rovnat mně, nemůžou se rovnat Lindě a nemůžou se rovnat ani těm štíhlým holkám, co jsou tady. Prostě. A že se jí zastane nějaký čurák, jako který má zrovna lepší profilovku na počítači, tak jako co s takovým klukem? Akorát se mu vysmát, že jo? Protože já jsem přesně ten typ člověka, na kterého holky letěly. Pak se prostě udělali Facebooky, lidé a takovýhle. Já tam dal pár špatných fotek, holky začaly koukat po chlapech, stejně si nikdy nevyberou toho nejhezčího chlapa, protože já jsem, co jsem měl možnost vidět, ty, co si vybírají holky za kluky, to jsou kluci buď, který prostě mají pupek, já nevím, takovýhle, nebo, a přikrývají to samozřejmě tričkama a to. A kdyby ten kluk sundal to tričko, tak žádný tam nemá žádný buchty, jako vypracovaný svaly břišní nebo tak. Ne, prostě to má pupek, že jo. Hlavně, že řeší mě, ty vole, na počítači, vole. Jenom proto, protože mám špatnou profilovku, ty vole. A pak se, vole, diví, jak se chovám, vole.